Je mi potěšením, že se tady scházíme na tomto podle mě velmi reprezentativním místě, což je asi potřeba poděkovat zejména kolegyni Míši, která byla ve styku a samozřejmě majiteli nebo provozovateli tohoto úžasného zařízení, které nám poskytli bez nějakých nároků, které bychom nemohli splnit. Takže moje jméno, jestli dovolíte, dámy a pánové, je Pavel Beňo. Popřeji vám aspoň takovou dobrou náladu, jako mám já z toho setkání, protože vidím tady známé tváře a asi mi dáte za pravdu, že to spojit síly, které jsem často udával jako jedno z těch základních pravidel, které byste měli nějakým způsobem nejenom respektovat, ale snažit se zjednat, když zápasíte s takovými věcmi, jako je mobbing, bossing, šikana na pracovišti a tak dále, tak tentokrát si myslím, že se povedlo i nám. Takže spojili jsme síly, a když mluvím my, tak jsou to zejména kolegyně, které sedí po mé pravé ruce. A jedna je ještě blíž než ostatní, protože vlastně je to člověk, který funguje nezávisle. Já jsem vděčný, že ještě stále má potřebu komunikovat i se mnou. Takže, jestli dovolíte, představím nejdříve Michálu, Míšu, jak se bude přát, abych ji osloval, která nejenom, že už má vlastní klientelu, vlastní stránky a tak dále, ale myslím, že ještě stále chápe, že to svoji cíli, že ještě může člověka obohatit této činnosti. A teď mluvím o takové věci, která samozřejmě se těžko definuje. To znamená, jsme účastní na trápení jiných lidí, máme pocit, že pomáháme, chceme nějakým způsobem přispět k tomu, aby to klima na pracovišti u nás bylo ličtější. A to všechno vlastně způsobuje něco, čemu my říkáme momentálně anti-mobbing. To znamená, že věci, které nazývají některý odborníci mobbing, bossing, šikana a tak dále, tak vlastně zastřešujeme takovou snahou o to, aby to pracoviště bylo humánější, humánní, takové, které lidem více vyhovuje, aby mohli podávat dobré výkony. Takže já, jestli dovolíte, předám slovo Michaele, aby se vám představila sama, a jestli potom ona předá slovo dál a tak dále, tak nejdřív bychom vám asi řekli něco o sobě a potom zkusíme se vrátit těm cílům a k tomu, jak to vlastně všechno je. Že jsme se tady setkali v tuto chvíli a děkuji, že jste přišli. Tak já se Tak dobrý den, mé jméno je Michála Švejdová. A vlastně šikaně se věnuji zhruba 5 let a před 2 lety jsem založila internetové stránky www.šikanavpráci.cz, což mělo sloužit jako informační portál, kde se člověk dozví, co šikana je, jak se proti ní bránit, jaké jsou projevy, jaký je průběh, jaké jsou důsledky šikany. Prostě takový obecný web pro lidi. Pak postupem času, protože sama se zabývám koučováním, terapiem a tak dále, jsem si říkala, že zkusím poradnu a uvidím, s čím se na mě budou vlastně lidé obracet, a v podstatě jsem byla velmi překvapená, protože jsem nestihla odpovídat a nestíhám to dodnes. Takže jsem byla velmi ráda, že se přidala Dagmar a Natalie a vlastně s Pavlem jsme tu spolupráci takhle rozšířili a vlastně dneska už odpovídají i vlastně dvě taky expertky na šikanu, které se jí zabývají a studovali. Takže nás je víc a vlastně čím, jak říkal Pavel, čím víc nás je, tím víc můžeme obsáhnout, tím víc můžeme pomoci, tím víc do té problematiky můžeme ponořit a vlastně tady se pokusit něco změnit. Takže proto je antimobbingový klub, ale to nechám ještě na později. Takže toliko ke mně a já se potom vrátím ještě k těm příběhům, na které se, které, s kterými se na nás všichni jako obracíte nebo obrací. Děkuji. Takže zkusíme dál, Dášo, jestli můžu poprosit, nebo jestli... Určitě. Pěkné odpoledne, dámy a pánové. Moje jméno je Dagmar Vítíková. Já jsem pracovala jako náborový personalista a jako koordinátor vzdělávání. V současné době moje jméno uvidíte v poradně právě tady s magistrou Míšou.
a asi každý z nás zažil někdy na pracovišti nějaké ty nepříjemnosti. Nemusí to být přímo fyzické násilí, ale může to být třeba jenom závist, nějaká nepřejícnost, může to být nonverbální projevy, jakož vám někdo neodpoví na pozdrav, nebo se vám nesnaží pomoci, nebo cítíte, že vám nechce poradit, když jste v adaptačním procesu, když do práce přicházíte a jste ve zkušební době. Ale pokud si člověk zachová zdravý úsudek, tak zjistí, že stejnou měrou nechce nikomu oplácet, když sám bude v té roli třeba nadřízeného nebo kolegy a bude muset někoho zaučovat. A i ten zdravý úsudek vlastně slouží proto, že se třeba jednou rozhodne i pomáhat těm druhým a může být u takového projektu, jako je v tuto chvíli. Děkuji vám. Dobrý den, dámy a pánové. Já se přiznám takové dilema, nevím, či mám rozprávat slovensky alebo česky. Takže když vám to nevadí, budem rozprávat slovensky, je to pro mě přirozenější. Chcem se vám poděkovat za to, že tu jste, že vidím, koliko lidí má záujem o toto téma, velmi mě to těší. O mojem jméně to veľa zaznělo, pracujem s Míšou, spolupracujem s panem doktorom Beňom. Jsem velmi ráda, že jsem poznala těchto lidí, protože oblast práce má a velmi zaujíma a baví a celý život pomáhám lidem a chcem, aby to tak zostalo. A ráda by som ľuďom, ktorí potrebujú pomoc a je ich dosť, povedala, že sme tu pre nich, že sa snažíme a že v tom nie sú sami. Takže keďže som mala možnosť v priebehu svojho života vystriedať veľa pracovných pozíc z rôznych oborov, zároveň to študovať, tak vidím, že tá oblasť toho mobbingu, bossingu a toho psychického násilia je toľko, že by som bola veľmi, veľmi rada, ak by sa k nám pridalo čo najviac ľudí a urobili by sme takovú osvetu a povedali tým ľuďom, že nie sú v tom sami, že je tu niekto, kto im chce pomôcť, že sa snaží. Takže len toľko. Možná, že to zvládnu i bez mikrofonu. Nejsem si jist. Pravím. Asi tady nezaznělo všechno, co mělo třeba ze strany Natalie, například, že má velkou zásluhu na to a také její manžel Lukáš, že vytvořili, myslím, velmi pěkné internetové stránky, které mají adresu www.anti-mobbing2b.klub.cz, složité, ještě to potom napíšeme, nebo Hašu poprosím, třeba aby to tam napsala. A tam můžete sledovat, co se bude dělat dál. Jednak chceme zveřejňovat jakési dokumenty, aspoň šoty z toho, co se nám povede na tom klubu probrat, o čem to bude. Takže vlastně už dneska tady máme kamery, uvidíme, jak to zvládneme všechno. Ale tam také bude zveřejňován další program náš, protože jsme zatím v tom, že bychom byli schopni se scházet jednou za měsíc, vždycky první úterý měsíci. A vždycky v této odpolední hodině, možná, že ještě o hodinu později, od 16 hodiny, protože my už jsme si vlastně třikrát, myslím, setkali, dvakrát nebo třikrát, na půdě Unie zaměstnavatelských svazů, který nás trošku jako do okolností právě v této době přichýlil a mají takovou klubovnu, která je bohužel jenom pro 20 lidí. Takže některé konkrétnější věci, a možná, že to bude už příště na půdě tohoto zařízení, protože už příště máme připravený program, takže asi chcete-li zůstat nějakým způsobem v kontaktu s námi a nebudete-li otrávení tím, než natolik, že si řeknete s těmatle už ne, tak si myslím, že tam se dočtete spoustu zajímavých věcí, mimo jiné samozřejmě i ty informace, kterých jenom část dokážeme tady zmínit, tam budou v obsáhlejší podobě. To znamená, jestli dovolíte ještě předtím, než otevřeme diskusi, protože si myslím, že o tom by to mělo být na začátku, předtím možná ještě jsem trošku zapomněl na našeho hosta po levé straně, což je paní magistra Veselá, kterou možná jste už měli možnost vidět na našich internetových stránkách, kde jsou už dva rozhovory vlastně o jejich kauze. A tu jsme sem pozvali záměrně, protože ten příběh, který jsme řešili společně a šlo dost krutou šikanu, mobbing, bossing na pracovišti,
tak se nějakým způsobem podařilo zvládnout. To znamená, chceme tady zvát celkem programové lidi, kteří mají zkušenost s tím fenoménem té šikany na pracovišti, ale kterým se povedlo se z toho nějak vymanit. Nevím, jestli to platí i v tomhle případě, protože samozřejmě ty zážitky nepříjemné člověka pronásledují v další dobu, evidentně. Ale přesto, po té, co jí dám slovo, a ještě budete mít možnost víc i sami se ptát na to všechno, jak ona to vidí a jak vůbec se stalo, že se sem dostala, tam jí pomůžu tu odpověď najít, tak dovolte aspoň tři věci, které si myslím, že bychom mohli potom postavit jako jakési důvody, pravidla, jakési milníky na té cestě, že jsme se tady rozhodli jít do toho spolku. Vlastně dá se říct, že jsme jakýsi kmenový členové, tím si nechceme vyarendovat žádný prostor pro nějaké výhody, není to v žádném případě o tom, že kdo bude mít nižší poradové číslo, tak je důležitějším členem, to vůbec ne. Ale přesto shodou šťastných okolností se stalo, že jsme asi půl roku už dozadu na to téma mluvili a zdá se, že výsledkem toho je, a samozřejmě děkuji kolegyním za to, že se angažovali hodně v té organizaci, včetně toho, té rezervace tohoto domu a vůbec, no, vyřídíme si to potom. Takže dovolte ty tři cíle jakési, které já bych viděl, jako proč to má cenu. To znamená, ten první vidím, já jsem si tady napsal, ale jestli dovolíte, budu to trošku číst, protože už ta hlava neslouží. Jmino? Aha, další hlas, nejmladší účastník. Tak je vytvořit veřejný, ale stále ještě bezpečný prostor pro ty, kteří se stali terčí v množném čísle násilí, a zejména násilí psychického na pracovišti. Jo? To psychické násilí si myslím, že je klíčový pojem. Používáme jiné pojmy, používáme pojem mobbing, bossing, šikana na pracovišti. Mně osobně se zdá po těch zkušenostech, nejsou krátké, že to všechno směřuje k tomu, že skutečně je potřeba trošku podrobněji definovat to, čemu zatím už stále asi více se říká psychické násilí na pracovišti. Najdeme-li klíč a přesvědčíme-li potom veřejnost, že to je skutečně násilí neméně destruktivní jako to násilí fyzické, tak máme vyhráno. Jo? To znamená, že i soudci na to budou více slyšet, pravděpodobně i média tomu budou věnovat větší pozornost a tak dále. Protože s fyzickým násilím si myslím, že už není takový problém. Jo? Když někdo má monoko pod okem, tak ten soudce skutečně nemusí dlouho uvažovat nad tím, co se stalo a kdo je vinen. Že? Když to u toho psychického násilí, to vůbec není tak jednoduché. Takže skutečně o tom mluvit nějakým způsobem těm lidem, kteří o to budou mluvit, zajistit, že nás to zajímá, garantovat, že se jim nic nestane, protože zdá se, že tady je velká mezera ještě v dnešním stavu médií. Například to je zkušenost naše z televize, která projevila zájem o toto setkání, ale samozřejmě všechno chtějí v podobě statistik, v podobě nějakých obecných jakýchsi příkazů nebo pravidel rad. A to, aby ten člověk mohl sám potom říct, co se mu stalo a kde a kdo za to může, tak tam skutečně toho prostoru je velmi málo. Takže to je ta první věc. Ta druhá je, ta se bude asi týkat už trošku toho přijímání těch našich nových klientů. To znamená, předpokládáme, že dojde k mnohem kolektivnějšímu takovému, kolektivní není to pravé slovo, ale k jakémusi skupinovému posuzování těch příběhů. Chceme ty nové klienty, kteří se na nás budou obracet, skutečně oslovat formou jakýchsi slyšení, kde to nebude jenom jeden člověk, samozřejmě podle potřeby. Ta komunikace tváří tvář, to znamená ta velmi intimní atmosféra v té dvojici, ta má smysl. Ale pak, když chceme posoudit objektivněji ten příběh, případ toho člověka, přesvědčit ho o tom, že se někde mýlí a tak dále, tak se zdá, že ta skupina, dejme tomu ta čtverice, ale nejenom, že má mnohem větší možnosti, mnohem více věcí si všimne, mnohem více věcí zachytí a možná, že ji dokáže potom tlumočit a hledat, najít možnosti, co s tím dál. No a ta poslední, jakási výzva k nám samotným, ale také vám, k vám, abyste nám pomohli, je skutečně, aby jsme promluvili trošku silnějším hlasem.
protože zdá se, že zcela asi normální je, že ta společnost má tendenci vytěsňovat tyto problémy někam pryč. Jo. To znamená, já sám jsem zažil za dobu asi 15 let praxe, kterou mám, takové vlny toho zájmu, jo, kdy ty, i ty média a tak dále, kdy to prostě i televizní společnosti, včetně soukromí, měly různé diskusní pořady, mám na mysli třeba pořad proti srsti na Primě, nebo byly tam jiné, že jo, že nějaké ustávají stále už jenom reportéry v ČTčku. Takže i to je signálem, že společnost a zejména lidé, kteří mají nějakým způsobem větší odpovědnost, to znamená to establishment, asi to není příjemné pro ně, prostě když se poukazuje na některé problémy, které skutečně můžou být velmi závažné a nevíme, co s tím. Takže to je ten třetí smysl nebo třetí cíl, který bychom si rádi položili v tom, v čem se naše skupina, náš způsob práce teď má profilovat trošku jinak, než tomu bylo dosud. Tak jestli paní a pánové by mě někdo doplnil, tak budu za to rád. Tak já jenom bych vás uvedla do problematiky. Tak vám zkusím přečíst pár příběhů, abyste se trochu vžili do těch lidí, kteří nám těží a kteří vlastně tu šikanu prožívají. První to bude výčet zaměstnanců, kteří se obrací na nejmenovanou společnost a chtějí řešit. Vše se zahlazuje pod koberec, není žádný pocit, že by se mělo něco řešit. Kdo se proti něm ozval, byl odstraněn. Byla jsem vyzvána, abych nechodila na obědy, když to nestíhám. Když se ozve právník, dají nám pokoj. Pořád čekám, když se mě zbaví. Každý je nervózní, co je čeká na konci měsíce. Vytýkající dopisy a nucení podepsat. Upozornila jsem na to, bylo mu řečeno, že to není šikana a přestěhovali mě na jiné místo, horší místo. Přidělování práce, které neodpovídá kvalifikaci a postavení zaměstnance. Křik, ignorování, lživá obvinění, zkreslování kvantitativních výkonů. Pokud to někdo ze zaměstnanců nezvládá psychicky a ohradí se, nebo se rozkřikne, dostává se na postavení persona non grata. Vůbec nebrali v potaz stanovení nějakých parametrů, které jsou časově různě náročné a házeli to do jednoho pytla. Kdo byl nepohodlný, tomu dali ty náročné úkoly, takže nemohl stihnout. Kdo se ozval, stal se nepohodlný. Výrok vedení typu, já tady nejsem od toho, abych něčemu rozuměla, ale abych vás dozorovala. Nikdo to se mnou nechtěl řešit, no rozhodně ne standardním způsobem. Nezdělování informací týkající se práce konkrétních osob těm, který se informace týkají, vyvolávání nejistoty z budoucnosti, nastavená politika vytýkacích dopisů. U mě šikana byla tak velká, ale v okolí určitě ano, to jsem pozorovala. Že to je jenom krátký výčet, jenom jedné společnosti, která doteď tvrdí, že oni žádnou šikanu ve společnosti nemají. Další z příběhu. 4 roky jsem to přehlížela, nereagovala jsem, vyhýbala se kontaktu s ní a postupně s dalšími kolegyněmi, které ovlivňuje a manipuluje proti mě neustálými ironickými poznámkami, lživým ústním snižováním mých výkonů. Neúnosné útoky nebo urážky jsem si stěžovala svému přímému vedoucímu. Nechtěla to řešit se slovy, že je to náš boj. Řvala na mě, že lžu. Chtěla mi dát facku. Brčící jsem křikla, ale ať se na mě neopovažuje sáhnout. Odešla. Zmíněný vedoucí u toho seděl, aniž by zasáhl, a poté šel vše oznámit nadřízenému. Takže nám musela odejít ze svého zaměstnání. Neustále si na mě čím dál tím víc zasedává, dává mi hloupé až podřadné úkoly, neustále se snaží mě shazovat. Mám i podezření, že mě bezdůvodně očerňuje u mistrové. Také vystrhává nesmyslně bonusy z výplaty. Zítra jdu po 3 týdnech do práce a vůbec si nedovedu představit, jak to zvládnu. Naštěstí bych měla mít přepážku a spoléhám na to, že mi pomůžou klienti a má práce s vyřizováním jejich žádostí.
tím jsem neměla zatím nikdy žádné potíže, naopak, je to jediné, co mě drží nad vodou. Během těch 3 týdnů doma jsem si skoro neodpočila, ta paní byla na neschopence. Většinu času jsem probrečela a prožívala nadále ve strachu o práci. Ten vytýkací dopis mě prostě zlomil. Nemůžu se zbavit pocitu, že mě zlikvidují. A poslední, ale mohla bych pokračovat tady do rána. Momentálně se snažím na vše zapomenout. Dohnali mě k pokusu o sebevraždu. 3 dny v komatu. Pak několika denní hospitalizaci pro duševně nemocné. Poškozená játra, ale dviny, nemluvě o duši. Byla jsem vždy silná osobnost. Můj život na základě toho, co se dělo, je momentálně na hranici únosnosti. Pokouším se zapomenout, i když je to těžké. Budu doufat, že se jim to vrátí jinou cestou. 5 měsíců jsem měla možnost díky mocným lidem najít práci. Momentálně jsem OSVČ. Pracuji doma a nevycházím ven. Trpím depresí a sociální fobii z lidí. To vše za 1 rok týrání mým zaměstnavatelem. Samozřejmě i kolegyně další mohou do toho vstoupit. Já jenom poznamenám k tomu, co nám Míša Michála přečetla, že ty poměry na těch pracovištích, tak jak je sledujeme, možná, že máme teda trošku zkreslený pohled, že se nás obrací zejména ty negativní jako věci, se kterými se setkáváme, ale přesto se zdá, že jsou skutečně tristnější, než na první pohled jsme ochotni si připustit. Jo? Že toho týrání a toho ubližování těch křiv na pracovišti je mnohem více, než se na první pohled zdá. Ale ta zásadní otázka pro nás je proč. Když ten člověk vytváří nějaký hodnoty, když vlastně pracuje jakoby samozřejmě pro sebe, chodí do práce kvůli mzdě a tak dále, ale nikdo nemůže upřít, že to má určitý přesah do té společnosti a ta práce a vývoj společnosti potom skutečně musí být zhodnocena i na takové celospolečenské úrovni, tak pak si člověk klade otázku, proč ten člověk, když pracuje, chce pracovat, dobře pracuje často, protože ta šikana skutečně, jak se zdá, není o tom, že by ten člověk pracoval špatně, tam jde o něco úplně jiného, proto tomu věnujeme zvýšenou pozornost, tak proč vlastně v těchto podmínkách se vůbec musí pohybovat, proč musí řešit takovéhle příběhy, takovéhle případy. Takže samozřejmě na to nemáme hned jednoznačnou odpověď teď, je to věc diskuse, ale co si myslím, že můžeme je těm lidem nabídnout to, že si s nimi o tom budeme ochotní promluvit. A to vidím jako jeden z velkých smyslů práce v takovémhle, tak říkáme, antimobbingovém poradenství. Tak. Možná já bych jenom dodala, že vlastně v rámci nejenom toho klubu, ale naší spolupráce budeme pořádat různé i osvětové přednášky, nebo i tady Natálie má vlastně návrhy přímo přednášek, které poskytujeme i pro firmy. Takže já tady vidím a moc si vážím firem nebo personálních, který sem přijdou a vlastně se o to zajímají, protože když budeme popírat, že ta šikana tam není, tak s tím nic neuděláme. A pak tady bude sedět víc lidí, kteří budou psát podobné e-maily. Ale když se ta firma bude aktivně zajímat nejenom o ty zaměstnance, o to dění, ale když někdo řekne, že tam šikana prostě je, nebo že se tak cítí, tak minimálně to nebude popírat, ale bude se tím zaobírat a pokusí se tu situaci řešit. Takže myslím, že i v rámci té naší spolupráce připravujeme zajímavé programy i pro ty firmy, nejenom pro ty oběti, ale vlastně, jak říkal Pavel, tak ta práce potom tady bude povídat i paní Veselá, jakým způsobem se to dá směrovat. Nicméně já si myslím, že pro nás je ještě důležitá jedna věc, že chceme otevřít i v rámci toho mobbingového klubu poradnu, která bude zaměřená, jak to říká, face to face, kde se s těma lidma budeme potkávat, protože nyní to hodně řešíme, hlavně online, protože opravdu těch lidí je tolik, že ta kapacita není, ale byli bychom k dispozici vlastně to úterý, jeden den v měsíci, že kdokoliv bude chtít přijít, tak se může přijít poradit, co s tou šikanou dělat osobně a nejenom e-mailem.
tak se budeme asi střídat všichni, takže na ty můžu ti nechat asi možná ještě si k tomu, chceš něco dodat. Já bych vám to teda nechala kolovat, jsou to nabídky, které to bude zasíváme, takže takhle vám to. Že mně se třeba stal takový případ v jedné společnosti, kde měli šikanu se staffing, kde se vlastně jsme byli s Pavlem na takovém workshopu, který jsme dělali v nejmenované společnosti, a tam zaměstnanci, kterých bylo asi 8, se dali dohromady proti jejich nadřízenému. A tam to dopadlo tak, že se nás opravdu obrátila personální, která říkala, že ta situace už je tam neúnosná, že ta manažerka už prostě je pomalu na Lexaurinu a že to chce řešit. A opravdu po tomto workshopu a po té osvětové zkoušce, kde se ti lidi dozvěděli, co konkrétně je šikana, tak se vlastně dali ruku na srdce a řekli, no jo, my tohle opravdu děláme. A ta žena měla takovou odvahu, že předně vystoupila a řekla jim, víte, jak já jsem se cítila? Víte, jaký to na mě mělo dopad a má? Já tady teď stojím a mám v sobě Lexaurin, protože to prostě nejde ustát. A vlastně ty lidi až na základě toho, že poznají, co ta šikana je, uvědomí si to, tak vlastně nějakou sebereflexí nebo zpětným hodnocením můžou jako říct ano, tohle dělat nechcem, že? Protože kdo chce ubližovat tomu druhému člověku, že tam už by musela být opravdu jakoby nějaká zlost a zákeřnost, což se taky stává a hodněkrát je vlastně za tou šikanou, jsou nějaké finanční machinace, nebo jako máme zkušenost z jednoho případu, finanční úniky, protože ta účetní o tom ví, nebo další případ se starostou, který se snaží z magistrátu odstranit paní, protože samozřejmě ona ví, že on si dává do nákladu ty montérky místo toho saka vráceně. Jo, takže prostě tam jakoby vždycky je zatím ještě třeba něco víc, tak co je důležité vzít. Tak a ještě předtím, než vám předáme také slovo, protože to má být trošku vzájemném obohacení, to znamená, my jsme se vám trošku otevřeli v tom, jak to vidíme, čím žijeme, co nás trápí, kde bychom viděli cestu, tak samozřejmě tu šanci byste měli mít i vy. A to důležité tady v tom případě je, my jsme si vědomi toho, že to je odrazem určitého stavu vývoje osobnosti, vývoje společnosti, jo, že prostě takové, Tak se lidé u nás chovají. Na úrovni firmy se tomu říká firemní kultura, nebo dá se říkat i organizační kultura. To znamená, tam si nedělám nějaké velké iluze, že se vám podaří prostě najednou změnit všechno, že bude jinak a tak dále. Ale v psychoterapii existuje takové pěkné sousloví a říká se tomu korektivní zkušenost. Jo. To znamená, my sami chceme jako být určitým modelem, kdy ten klient, kterým za náma přijde, se přesvědčí, že to s ním myslíme vážně, že nás skutečně zajímá, že se pokoušíme najít aspoň v tom omezeném prostoru nějakou možnost mu pomoci. No a když potom se nám podaří přesvědčit i firmy, že to v žádném případě nemá být jenom proti ním, jo, co podnikáme, i když někdy to zveřejňování, ke kterému jsme už přikročili před několika lety, těch příběhů, těch interviewů, tak už toho je dost, takže není to asi příjemné, ale stejně si myslím, že to je spíš jakési pozvání k dialogu, než aby to mělo být znevážení a samozřejmě potom další věci s tím související, včetně právních nějakých kroků, kterými ty firmy vyhrožují a tak dále. Takže tolik z naší strany, ještě jestli někdo z kolegyň přítomných nechce něco dodat, a myslím, že v nejvyšší čas začít diskusi, protože si chceme potom dát ještě prostor také našemu hostu, aby nám řekl, jak a s čím zápasili oni na jejich pracovišti. Tak, dámy a pánové, máte slovo. Nemusíme asi čekat na mikrofon, jestli to zvládnete a ustojíte hlasem svým, tak ani se nemusíte nějak dvakrát hlásit, takže prostě vstaňte a řekněte, co máte na srdci. Den, já jsem Marení Právo. Já bych vás poprosila, jestli byste mohli, nevím, jestli jste tomu zmiňovali, jak dlouho se problematice věnujete, co bylo tou prvou počáteční motivací, a i když je to zřejmě asi by bylo odvážné tvrzení, a dá se říct, kolik lidí, nebo respektive jak moc narůstá, vy jste sami zmiňovali, že lidí je hodně. Dá se to nějak kvantifikovat, na kolik lidí tím může trpět, nebo zhoršuje se to v posledních letech, řekněme. Já
Já bych jenom, tady máme ještě kolegyni, tady doktorku Báru Večerku, která je z agentury Stenmark a která provádí výzkumy na šikanu. Takže to vám určitě potom poskytne vlastně veškerý data, co se týče čísel. A jestli Pavle, můžu tu druhou odpověď nechat na tobě? Tak Geneze, víte toho, je asi dlouhá. Já sám se už v této branži pohybuju více než 15 let a teď mluvím o poradenství vlastně v tom, čemu říkáme ten antimobbing. Někdy se mluví o poradenství v takzvané vztahové patologii na pracovišti, jakýsi souhrnný pojem, ale spadají tam takové věci, třeba v poslední době se hodně mluví třeba o stalkingu, o kyberstalkingu, což je vlastně adekvátní překlad pro následování, více se to dává do kontextu s domácím násilím, ale zdá se, že na tom pracovišti některé skutečně vztahy mají tyto parametry. To znamená, tam z toho vzniká už asi jakási více než 15 letá praxe, 15 let nebo možná 14, trvá už vlastně registrované jakési společenství lidí, které se jmenuje občanské sdružení práce a vztahy, které funguje už od toho roku 2000, myslím, nebo 2001. A dá se, že i tím, že máme možnost trošku komunikovat s těmi zahraničními kolegy, že to není až tak špatné. Dokonce já si troufnu říct, že tady máme poměrně unikum v Čechách, že tady máme jedinou vysokou školu, která má mobbing a bossing jako vyučovací předmět, přinejmenším v Evropě, ne-li ve světě. Že? A to už trvá 4-5 let, takže pokud je o ten background, o to zázemí, si myslím, že je dostatečné, že jako už bychom i věděli, jak na to. Naopak se mi zdá, že právě ten antimobbingový klub je jakýmsi pokusem překročit tu hranici toho individuálního poradenství, protože například v Německu existují, oni tomu říkají Selbsthilfegruppen, to znamená jakési své pomocné skupiny, které se grupují hlavně z těch lidí, co byli poškozeni tou šikanou v práci a nějakým způsobem se dali dohromady. Ale tak, jak ty skupiny znám a už jsem jich tak do té desítky viděl, zažil, měl možnost mluvit s některými lidmi, kteří je provozují, tak je to vždycky o aktivitě jednoho člověka, který často sám prošel něčím podobným a teď ho to zmobilizovalo a snaží se založit internetové stránky, snaží se zveřejňovat české informace, celkem záslužná činnost na poli té osvěty. Ale ještě se tam nikde nepracuje s tím, čemu se říká ta skupinová dynamika. To znamená jakýsi kolektivní posouzení toho příběhu, což si myslím, že pomáhá v tom, že to precizuje, víte, ten problém, že se velmi rychle potom dostaneme, je-li to osobnostní problém toho jedince, tak i k němu. A samozřejmě, když ho přesvědčí už 4 lidé, že tohle by mohl dělat jinak a tím si ušetří do starosti na pracovišti, tak si myslím, že i ten tlak na něj je potom větší a že ta naděje na úspěch je větší. Trošku máme problém s tím přesvědčit ty zaměstnavatele, že skutečně perspektivnější cestou, jak už kolegyně Michála zmínila, je netvrdit, že u nás šikana není, počítat automaticky s tím, že v dnešní době skutečně se dá prokázat, že vlastně neexistuje skoro firma, kde by to nebylo. Jiná věc je, jestli o tom vedení ví nebo neví, že? Ale spíš počítat s tím, že nějaké energie, síly, finanční prostředky by se měly skutečně orientovat na to zabránit tomu, nebo osvětu nějakou udělat s těmi zaměstnanci. Nebo solidní průzkum, když tady máme kolegyni ze Stenmarku na úrovni firmy, třeba spokojenost zaměstnanců. Některé firmy vím, že to dělají, často se to také potom dělá tak nějak často formálně, jako i hodnocení lidí vůbec ve firmách, ale čest firmám, který to myslí vážně a vím, že existují dneska už firmy, nevím jak moc v Čechách, ale že dokonce si pěstují, a to je i naším cílem, jakési, říkáme tomu, antimobbingové důvěrníky. To znamená, jejich zaměstnanci by o tom měli trošku vědět více a mají-li důvěru a autoritu těch kolegů, těch spolupracovníků, takže vlastně by se ti kolegové mohli obracet na ně a nemusí hledat nějakou pomoc v nějaké externí organizaci. A když ta firma se taková jako poučí, tak si myslím, že jde skutečně o klasickou učící se organizaci, jak se to v té manažerské literatuře doporučuje, že neopakuje stejné chyby. Jestli takhle stačí, tak... Takže další, dámy, pánové, co vás napadá, jenom jako námět. Je trošku možná asi potřeba upozornit, že tohle není typ setkání, kde by se měli moc prostoru věnovat se vašemu konkrétnímu příběhu,
v tomto složení, jo, v tomto plénu. Snaží se, a Michála na to upozornila, snažíme se to vyřešit tak, že buď těsně před těmi kluby nebo po nich, nebo v zápětí druhý den, budeme mít skutečně poradnu, pravidelně jednou za měsíc. Dokonce zvažujeme i nějaký veřejný přednášky pro veřejnost, pro firmy, pro personalisty, ale i pro laiky, které to zajímá, také někdy v tom gardu asi jednou za měsíc. Ale to všechno asi zatím je na úrovni toho, zvládnu to organizačně, bude-li zájem, tak věřím, že to velmi rychle zvládneme a informace na tom webu našem určitě se dočtete. Já sám jsem zažádal to velmi nepříjemné setkání na půdě německého Bundestagu, kde se ještě v roce 2014, myslím, konalo nějaké setkání na té mašikana na pracovišti, kde ti lidé skutečně přišli s tím, že řeknou tu svoji křivdu na tom pravém místě, na té posvátné půdě, a bylo až mě velmi nepříjemné, že byli dost jako potom okřiknutí, proč to tahají ty individuální příběhy na takovouhle půdu, kde se má mluvit obecně. Takže abyste neopadli takhle, jenom bych vás potom asi měl upozornit, že ještě, když budete mít dost síly a vytrvalosti, skutečně můžeme najít hodnější fórum extra pro vás a pro ten váš příběh, kde budete moci dostatečně podrobně vysvětlit. Koláš, provozujeme s rodinou kukuřiční mlýn ve Světlé nad Sázavou. A já jsem se původně připravil na konkrétní záležitosti a vidím, pokud se vyhujeme tématu všeobecně, tak řeknu svůj možná laický názor, z kterého by mohlo vycházet řešení. A protože se líp vyjadřuju písemně, tak já jsem si to napsal. Takže v ideálním případě mají zaměstnavatel spolu s zaměstnanci sledovat společný cíl. Jinými slovy, obě strany mají být soudné při posuzování možností provozu, tedy možností šéfa, a při posuzování své pozice. Musí si uvědomit nezbytnost dobrovolné kázně a řádů, pokud se má jejich provoz v prostředí konkurence a svazujících předpisů udržet. Jde o spolupráci, která vždy znamená víc než konkurenční vztah. Jde o lidskou úroveň zaměstnavatele a zaměstnanců. A já si myslím, že můžu to posoudit, protože jsem zaměstnavatelem, byl jsem zaměstnancem. Já si myslím, že dnes může být zaměstnavatelem kdokoliv bez ohledu na mravnost. To je velký průšvih. A to už souvisí s výchovou společností. Když máme prezidenta, který vychovává taky, protože to by měla být elita, a k čemu vychovává? K zášti? K nenávisti? No potěž pánu. Pak má být překvapen, že nějaký mistřík nebo šéfík se chová takhle. No. Říkám to jako laik, ale cítím to velmi zřetelně. Děkuji. Já tam cítím jen dva aspekty, a to znamená ten příklad osobní těch lidí, který je tak hodně vidět, že jo, díky médiím, téměř denně, že jo. A druhá věc je jakési morální povědomí té společnosti, které je, jaké je, a pokud to stáhneme, já nechci, aby si nemluvil třeba o tom, co si měl konkrétně na srdci, spíš jde o to najít tu hranici, co ještě zvládne, protože naše zkušenost je taková, že skutečně ty věci chtějí jako hodně o tom mluvit, jo, to se nedá odbít nějakou radou na nějaké přednášce a tak. Ale pokud mluvíme o té druhé věci, úrovni těch zaměstnanců, tak samozřejmě je to otázka, že se odráží ta společnost v jejich chování. Také v těch... No? Úroveň zaměstnavatele, ta je prvotní. OK, dobře. Obojí asi. A tam ti dám zapravdu, a jsou pokusy, které jeden německý kolega, jmenuje se Martin Vehrele, podnikal, je to jinak velmi oblíbený autor populárních takových manažersko-obchodnických publikací v Německu, tak skutečně upozorňuji na to, že když chce člověk řídit auto, tak musí mít nějaký driving license, jo, nějaký řidičák, ale když má vést lidi nebo podnikat, tak nemusí nic, že? No, takže jestli tohle to se dá změnit, protože samozřejmě je to také potom o tom nebrání těm lidem v tom, aby podnikali, že jo, ale my jsme, respektive já jsem na tohle téma už uvažoval dost často a napadlo mě, že ano, tak dejme šanci každému, ale jestliže už udělá tu chybu, že se najednou objeví, že se tam šikanuje, tak by měl být ten člověk skutečně nějakým způsobem potrestán, znemožněno mu to dělat dále, nebo já nevím. Tak,
Takže tak daleko, až se dostaneme, tak to budeme rádi. Tam vzadu vidím ruku, nevidím. Ne, já jsem Timova, já jsem jenom se chtěla zeptat, když se tím zabýváte další dobu, jestli máte nějak vyprofilovaný typy lidí, kteří jsou většinou objektivní šikra. Jestli jste sledovali nějak teda, u kterých typů je zvýšená ta šikana, to by mě docela zajímalo. Obecně se dá říct, že asi ne. Jako jsou typy, které z nějakého důvodu, osobní krize a tak dále, jsou skutečně jakýmsi hromozvodem té chvíli. Jo? Už jenom třeba proto, že mluví tiše, nebo nevystupují na společnosti, nechodí do společnosti s kolegy a ty to potom berou, jako že se izolují, povyšují a tak dále. Ale obecně se spíš dá říct, že se obětí, jak se říká někdy, já říkám radši v úvozovkách, respektive cílem nebo taršem té šikany, může stát dokoliv z nás. Tam záleží hodně o tom, víte, co je důležité si u těch vztahů uvědomit, že to je vždycky záležitost nejméně dvou lidí. Jo? Nejli více samozřejmě. To znamená, když dva lidé, tak někdy si ty lidé skutečně nesednou a tam se to dá asi trošku ohraničit nějakou, já nevím, nesympatičností nebo averzí, nebo tam by se dalo možná, ale samotná typologie, chvilku se tvrdilo, že lidé, kteří mají nějaký handicap, jo, ať už to je psychický, nebo i tělesný, nebo koktavost a tak dále, nebo dokonce jsou studie, které tvrdí, že dámy, které nosí brýle, že jsou častějším cílem šikany. Tady rozhlédnu, jestli... Jo, takže, ale samozřejmě to ještě neznamená, že by se ten člověk neměl, že by neměl nárok na to, aby se individuálně sledovalo, co je ve hře. Jo? Aby se to jenom a priori svedlo na něj, tak proti tomu dost striktně jako budu. Že si za to můžeš sám, že? To jsou věci velmi citlivé. Já teď momentálně skutečně jsem v kontaktu s klientkou, které hodně často neodpovídám na všechny výzvy, protože vidím a cítím u ní obrovskou tendenci manipulovat. Dokonce už jsem přesvědčen, že jí zneužívá trošku toho systému zdravotní péče u nás, ale protože je v péči psychiatra, tak samozřejmě tyto věci jsem navrhl otevřít za přítomnost jeho i zaměstnavatele. A zatím to vás jde na tom, že zaměstnavatel tvrdí, že si pomůže, že si to nějak vyřeší sám, že jo. Dobře, tak už to je půl roku, co to tvrdil, nic se nezměnilo, tak uvidíme dál, protože ta dáma byla dlouhodobě neschopná pracovní neschopnosti, takže... Ale nevím, jestli jsem to nezamluvil, na co jste se přímo ptala, takže obecně se dá říct, že ty typy, dá se tam nějaké charakteristické rysy pozorovat, zejména to je kritické, když se ta šikana opakuje. Ale ani tam bych si netrofal říct, že to je jenom věc toho dotyčného osobnosti jeho a tak dále, že? Já jsem se ptala z toho důvodu, že jsem se sešla s obouma protichůdnýma příkladama. I u osobnosti, která je poměrně silná, i u osobnosti taková submisivní, jo. Takže proto se ptám, díky, jestli to máte nějaký to je vlastně odpověď, že? Čeho je víc. To je vlastně odpověď, jo. Já jenom na to poradnu, vlastně, když se nás obrací, tak jsou to opravdu i manažeři, kteří jsou šikanovaní. Jsou to ženy, které jsou třeba Ukrajinky a ty zase vydírají, že je nepustí domů, když neudělají tu práci, přerazují a prostě dokonce jsme zase měli jeden pokus o sebevraždu kvůli tomu, že prostě i takhle vydírali, že nebude moc sedět za dětma. Jsou to primáři, kteří drtí zase sestry. Je mobbing mezi sestrama obecně. Jsou to bankovní úředníci, těch lidí, ta škala je tak obrovská. Jako můžeme pozorovat třeba u nějakých cílových skupin, jako třeba diskriminace u žen, které jsou před důchodem. Tam jako to bývá taky hodně jako dotazů, protože už jako oni nechtějí tu práci ztratit, takže podléhají jakoby tomu nátlaku. A ten zaměstnavatel si myslí, že na ně může tlačit. Jako alespoň za poradnu se setkávám často s takovým, jako jo, nemůžu odejít, nebo jo, já živím rodinu a nejde to. Já jsem se třeba za poradnu pokusili komunikovat přímo s těma společnostmi, takže když se na mě obrátí ten daný člověk s nějakým problémem, tak já ho požádám, aby vyplnil inventuru útoků, což se dá najít na stránkách šikanavpráci.cz, jak takovou inventuru vyplnit, jak vlastně, kde jsou všechny informace a potom
společně vlastně diagnostikujeme, jestli se jedná o šikanu, a já sama za poradnu, nebo vlastně teď už i všichni s kolegyně, píšeme té společnosti a žádáme je o prošetření šikany na pracovišti. A to téma je velmi jako choulostivé, takže vždycky jdeme formou té osvěty a doporučujeme jim vztahové audity, doporučujeme prostě varianty, které jsou v rámci té společnosti možné dělat, ale potom zase je to na té individualitě, na tom člověku, každý případ je úplně jiný, každá ta společnost je úplně jiná a nejde aplikovat něco, jakoby, jako může, nemá to jeden metr, jako každá ta situace vyžaduje individuální přístup. Ale musím sama za sebe říct, že někdy ty společnosti reagují tak, a že to opravdu překvapující, že nám pošlou udání na živnostenský úřad a prošetření naší činnosti, nebo teď mám na stole dvě vyhrožování od dvou právníků, nejmenované manažerky evropské, že jsem si to dovolila jako jim vůbec psát, aby prostě si tam prošetřili šikanu na pracovišti. Takže to jako potom jako vlastně vidíte, že kde ten mobbing je jako silný, tak oni místo toho, aby komunikovali, tak dělají přesně to, že zaútočí. I když ten dopis je psaný smírčí cestou a vy je žádáte o to, aby vlastně si udělali pořádek ve firmě, protože mají problém se zaměstnanci, kteří se na nás obrací. Takže jsme zvolili i tuhle cestu a zkoušíme ji, ale musím zase říct, že je dost společností, kteří řeknou ano, děkujeme za informaci a buď si ještě s námi zkonzultují nějaký ten případ, anebo začnou řešit tu situaci sami. A my samozřejmě, protože jsme v kontaktu s těma odvětma, takže víme, jak ta situace vypadá. Někdy ty zaměstnanci prostě, teda zaměstnavatele se nás obrací a vlastně konzultují nebo nás informují o tom, jak pokračují. Ale vlastně se snažíme, aby ta společnost vlastně tu eliminaci prováděla i sama nebo nějakým jenom poradenským servisem, když to jde. I přesto, že samozřejmě to platí, že ty individuální rozdíly tady jsou, jak v těch zaměstnancích, tak i v těch manažerech, a ty společnosti také nejsou stejné, i když dneska se hodně často mluví o nějakých morálních kodexech a etických kodexech a tak dále, tak přesto já osobně si myslím, že existují a jde o to, jestli explicitně, to znamená, jestli formulované někde v nějakém při nejobecnější poloze zákonu anebo v nějakých jiných normách, pravidla, které skutečně překročit nelze, jo? Přestože mám určité specifika a tak dále. Takže si myslím, že naše role je tady hodně i o tom, kdo překročuje tato pravidla, a mimochodem shodou okolností jsem se dostal k nějakému materiálu na webu, že existuje jakási listina top 100 nejhorších amerických manažerů, které, kdyby vás to zajímalo, tak vám můžu tu adresu dát. A to je myšlenka, která i padla mezi náma, jestli jsme neměli tuto roli také trošku plnit. Jo? To znamená, když ten člověk skutečně porušuje nějaké normy, i přesto, že jsme v nějakém riziku toho udání nebo právních nějakých, protože samozřejmě my se nemůžeme rovnat firmám, které mají milionové prostředky finančně k dispozici na to, aby si platili právníky, který v té džungli paragrafu, která často opravdu je velmi nepřehledná pro laiky, tak nenašli něco, co způsobí, že volitujeme svého činu, ale i přesto jsme ochotní jít do toho rizika, že v té černé listině při nejhorším, možná to nebude až to, ale černé listině těch manažerů se dostaneme. A já už dokonce i mám pár tipů. Vidím tady to miminko, jestli tady je s maminkou, tak škoda. Jsem chtěl ujistit, protože to je skutečně příběh, kde to je to z toho člověku je až úzko, jak jsou jakoby zdánlivě všechny věci v pořádku, včetně kontrol z Evropské unie a tak dále, protože jde o vyznačenou organizaci spadající do přímého řízení ministerstva nejmenovaného. A přitom tam skutečně ti top manažerky jsou velmi, řekl bych, neautentické, že vlastně manipulují s těma zaměstnanci, že tam skutečně
ti žijou až téměř otrockých úvozovkách poměrech, protože dneska skutečně jsou pokusy, jak tohle to podchytit i na úrovni, dejme tomu, mezinárodní organizace práce, že hodně se mluví o takzvané decent work, se to anglicky čte důstojná práce. A ta má čtyři komponenty, svoboda, myslím rovnost, důstojnost a bezpečí. Bezpečí a důstojnost. Takže tyhle čtyři komponenty, když ten zaměstnatel porušuje, tak se dá říct, že vlastně ta práce není důstojná pro toho zaměstnance. Ale protože to není snadné třeba definovat, co je svoboda, nebo co je rovné zacházení, rovnost a tak, tak samozřejmě v tom není až tak jasno, pokud je o zákonodárství. Navíc Evropská unie skutečně má nějaké normy vypracované v tom smyslu, jak postupovat v případě obtěžování, ale ta norma není právně závazná, že jo? Je to jenom jako doporučení, takže i přesto to riziko myslím, že do toho potom čase nesi vydržíme, půjdeme. Že potom... Já bych chtěla povědět, že hodně lidí vám poví, že to je normálné, to je běžné, to se všade tak robí, lenže je potřeba si uvědomit, že normálné to není a tohle se dělat nesmí. Jenom to. Díky, Nati, je to přesně a shrnuto a velmi precizně vyjádřeno to, co jsem měl na mysli. A dokonce zdaleka nejsem první a napadáme jméno Norman Schwarzkopf, jestli víte, to byl spojenecký velitel Aliance, když šlo o válku prvních v zálivu, který řekl, že, anebo někde to i napsal, nějaký moto jsem čet, že vlastně každý člověk jakoby cítí, co se má a co se nemá. Ale holky, když to nikdo nehlídá, tak jsou takový, který jako to udělají jinak, protože je to pro ně výhodné. Že? Takže vrátit se k tomu, k těm pravidlům, které někdy jsou jasně formulované. Na půdě těch firm jednoznačené. Tam se zdá, že dokonce existují dvojí pravidla. Jedna jsou pro ty vyvolené a druhé pro ty, co jsou v té roli těch objektů. Ne? Protože nejhorší potom chybu, co udělá manažer, je, že jedná s člověkem jako s objektem, ne jako s lidskou bytostí. Já bych jenom řekla, že vlastně teď momentálně připravuje projekt Unie zaměstnavatelských svazů, který se nazývá Důstojná práce, mají na to i stránky důstojnápráce.info. Zatím je to, myslím si, že v počátcích a budeme s nimi taky na tom spolupracovat, takže jenom vlastně, když jste zmiňovali důstojnou práci, tak jenom abyste o tom věděli, protože si myslím, že tam jsou taky zajímavé informace a uvidíme, kterým směrem to zase budou spolupracovat, jako směřovat oni. Každopádně i ta naše práce by byla se jich propojena. Máte ještě nějaké dotazy? Dopoledne, jsem Norman Komeda z Dvora Králové. Já bych se rád zeptal na tu věc, jestli v současném občanském zákoníku, jestli jste našli něco, co by třeba těm lidem, co jsou šikovní, pomohlo. Můj příběh byl teda ze Zvoru Králové a trval rázně 2003 až říjen 2012, takže skoro 10 let. Ale neměl jsem třeba čas se ten občanský zákon pročítat, jestli tam něco jste nalezli, to by to těm šikanovým mohl pomáhat. Děkuji. Jak, jestli to můžu avizovat dopředu, dostal bychom potom rádi vás pozval jako hosta, právě díky těm bohatým zkušenostem desetiletým, jak je to někdy těžké člověka, který skutečně porušuje pravidla, nejenom manažerská a tak dále, ale lidská, jak je těžké ho dostat z nějaké vedoucí funkce, zejména ve státní správě, jestli se nepletu. Ale pokud jde o ten dotaz přímo, ne v občanském zákoníku, ale v zákoníku práce, se objevila formulace, a je to záležitost, kterou já znám tak 2-3 měsíce, kdy se na mě obrátila jedna zaměstnankyně, která dala výpověď z titulu zhoršení podmínek výkonu práce. Něco úplně nového a žádá odstupné, aspoň to dvouměsíční, jo? Což ten zákon teď umožňuje. Takže jsem sám zvědav, jestli to zhoršení podmínek výkonu práce, kdy já jako odejdu, jako často říkám, no skutečně zvažte, jestli to má cenu zůstat v těchto podmínkách, jestli se nezničíte jako zdravotně. Že? To znamená, i za cenu, že ten člověk odejde třeba a argumentuje tímhle paragrafem,
Kdyby se to podařilo skutečně jako precedens nebo jako judikát, tak by to bylo fajn. No. A jinak jako opravdu to naše zákonodárství, ale nejenom naše, že jo, němečtí kolegové zápasy zrovna tak. A je otázka, i ty země, které jako příkladně se čestovali v literatuře, že mají takzvaný antimobbingový zákon, jako je třeba Francie, tak asi před půl rokem psala jedna kolegyně, že i přesto tam ten počet těch šikanovaných narůstá. Takže ani ten zákon antimobbingový, který je vysloveně pro to, aby se znemožňovala ta šikana na pracovišti, že ani ten nemusí být tím nejefektivnějším prostředkem. Takže to by asi stálo za nějakou samostatnou takovou samostatný klub. Asi časně si musíme pak, že to úplně uniklo potom Kukanko pro hosta. Ale jestli máme ještě prostor, tak... Ještě antidiskriminační zákon. V antidiskriminačním zákonu, antidiskriminační zákon, jestli mě slyšíte, tak ten ještě taky, tam se dá opřít jako o rovné zacházení. A když si prostudujete těch 10 stránek, co se dají stáhnout na internetu, tak je to docela dobře rozepsáno, ale zase záleží na šikovnosti právníka, protože to je, není tam nic, jako co se dá opřít jako tak, takhle to je. Nic, já jenom jsem chtěla říct, jak Pavel říkal o té Francii, takže vlastně ve Francii tak je ten nejvyšší počet jejich sebevražd z práce, jo. Na tohle jsem chtěla říct. No, to byl ten příklad společnosti Francia, jako myslím, že bylo asi 60 nebo dokonce ještě víc, 63 za jeden nebo dva roky, což je příšerné, že je to civilizovaná země, že jo, s antimobbingovým zákonem. To znamená, že skutečně je to hodně potom o stavu té společnosti, při nejmenším té firmy, že?